jste to navíc. Mami, zase se ze mě utahuje. Přestaň si na sestru vymýšlet, pane. Nevím, proč se raduješ, Radavik Šatopotřenče. Taky potřebuješ peníze na lístky. Právě naopak, klukolapko. Já už mluvím. Jak? Dobrý den, pane Bundo, jdeme na to záboření. Hezky si to užijte. Co zase? Vy nás máte na starost, Bundo. Patříte nás. Koupili jsme si vás na aut. Hele. Kempování a kladení pastí s Elendang Oldundou? Pane, ty si prodal svýho tátu? No, ty jsi to jediný, co můžeme postrádit.